Nazdar lidi, tady je Nakaši a vítejte u dalšího dílu z kuřecího přistání. A v dnešním díle, teda aspoň teoreticky, aby nás měli přijít zachránit malí roztomilí tučňáci. Nevím proč, ale nějak moc tomu nevěřím, ale OK, možná je to pravda. Pro jistotu jsem si udělal zase nějaký šípy, připravil nějaký bloky a vodu, jídlo. Uvidíme, co nás čeká. Takže, nebudu to dál zdržovat. A budeme si udělat tu anténu. Tak, akorát je noc. To není úplně pěkný. Hele, tady je Ender Perla, super. Tak jo. To je nějaký bambul, koženej. Tak asi radši, nevím, jestli nepočkat, asi radši do rána. Tak tady prozatím pozabíjíme pár bambuláků. A počkáme na den. Tak. A nebo víte co? Já počkám na ten den a střihnu to, aby jsme tady zbytečně nezdržovali. Tak se uvidíme, až bude den. Jo, v pohodě. Takže. Takový zvláštní začátek, já vím, ale... Ale vypadá to, že... Ještě tady toho se zbavíme. Tak, ještě tohle. Jo, kamaráda. Tak. A jdeme na to. Tak, držte mi palce. Send help. Dreadwing? OK. Já vám dám tučňáky. Co tady za tučňáky tohleto? Jo, oni to jsou tučňáci. Nechoď sem. Ne. Aha. Jo, takhle. Tak počkej, tak. Je, ne. To bolí. To nedělej. Au. Jau. Tak jsem teda trochu nedobrý. Takže pomoc. No. No. Je. Pátky. Já teda jakože typu, že na něj mám střílet ty ohnivý kou. Au. Jdi zpátky. Teď tak nějak nevím, co mám dělat, ale tuším, že mám střílet tyhle ty ohnivý koule na něj. Ale nevypadá, že by mu to nějak ubližovalo. Což je trošku problém. Hele, ale bouchlo to tam. Tak já nevím, zkusíme to. Zatím se k nám nemůžou ty jeho tučňáci dostat, takže jsme v pohodě. No, výborně. Tak, šup. Zabij ho. Já ti dám tušňáky. To uvidíš. Bych se tady s tebou zlobil jako s tím Ender Dragonem. Vypadá to jako kdyby mu to jakoby ubližovalo, ale... Zkusil bych na něj tři čípama, ale... to, co teď dělám, funguje, takže... takže to radši budu dělat dál. No tak... Ale už by ho to mohl zabít. Šup. Tak, teď se musím rychle najíst. Tak. Šup. Tak. Zemři. No.
Dobře. Co to bylo? Jau. To neplatí. Ne, ne, ne. Čekat, to moc nefunguje. Pojď nade mě. No. No, velký badabum. Šup. Já nechci tuš nějaký. No to těma jejich mečíkama docela bolí. Tak, šop, šop, šop. Dobře. Nedávej tam ty tučňáky. Kolik jich tu je? Dobře, tím jsem moc dobrý. Tak šop. Zemři. No. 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 Tak já teda nevím, jakože teoreticky, co s tím dělat. Zkusím to zrychlit, po případě střihnout. Budu tady chvilku do něj takhle mydlit a uvidíme, jestli to nějak pomůže nebo ne. No, tak, pojď. Tak, šup, no. Do tebe. Zlobičovej. Tak, šup. Další, no. Aha, ano, tak. Hm, ještě. Jo. No. No tak. Jo, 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 jo. Ne, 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 to není dobrá strategie. Tak ale něco by se mohlo dít. Jo. To něco jsem zrovna nemyslel. No tak. Čup. Jo. Kurci písek. No. No. No tak. Tak. Dobře, přiznám se, že jsem tady teďko u toho seděl docela dost dlouho, nevím, jestli jsem vám to zrychlil nebo střihnul. Ale trefil jsem ho docela dostkrát a nic mu to nedělá. Což je trochu pro... Au. Je trochu problém. Já si nejsem jistý, jestli to tak má nebo nemá bejt. Každopádně si myslím, že nemá, protože si neumím představit jiný způsob, dej to sem! Jiný způsob, jak... Jak by se to mělo dělat, než že bych mu vracel ty střely. Já bych to viděl asi, že... Aha, tak jsou tady vypnutý cheaty. OK, tak to vyřešíme. To se možná dá zvládnout. Nebo si dáme rovnou spektátora, protože aspoň uvidíme, o co tam jde. Kde je ten... Bambulák jeden. Tak já fakt nevím. Tak moment, tak... To uděláme jinak. Uděláme to. Takhle. Já si tady vezmu něco, cokoliv, co umí zabíjet. Nemám tady někde ten svůj meč? Ne. Nebo jsem slepej. Možná ho mám venku v truhle. Ale budu muset se prosekat ven. Dekonstruktore, zůstaň, jo? Nebo tě poklovaj k tušňáčci. Ale ono to jde takhle přes dveře, to je fajn. To je
hrozný. Takový malý rostomilý tučňáčci. Au. Sedni, sedni, sedni. Nech toho. OK, tak jinak. Ale já nemám ani krumpáč. Mám krumpáč, dobrý. Tak, granit. Dobře, tady někde byl ten můj domeček. Možná mě to nezabije, když tam vyskáču takhle. Jau! Ne, zase tuto. Prčic. Ach jo. Tak, takže, jestli tam ta loď je, tak... Pořád spavnuje nový tučňáčky. Pokud tam není, tak už je nespavnuje. Ale... Kde jsem vzal tohle? Nevím, ale bude se to hodit. Tak, fakt potřebuji něco, co umí mlátit, bouchat a křičet. Pať. Tak pať, tušňáci. Jak to, že to mlátí jenom ty... To není fér, jsem tu v pasti. Tak pať. Ne, nech mě. Úroveň. Ještě ke všemu tady mám ty tučňáky. Pomáz, Ježíško. Jak to udělat? Kreativ. Tak. Ne. Nejsem tu. Přilbo, pamat. Tak. Bože můj. To je teda pěkný. Taková pěkná mapa to byla. Takhle se to pokazí. No. Já bych to asi viděl na konec téhle série, protože jak jste viděli, tak... No dobrý, tady šlo akorát o to zabít ten lítající talíř, no což jsme se snažili docela dost dlouho, a když nás zabil, tak zmizel. Tak si říkám, že asi možná ta mapa ještě není úplně dodělaná. Nebo tam jsou prostě nějaké chybičky. Nevím, jestli jste to hráli, tak mi určitě napište, jestli jste dopadli stejně jako já. A když se nenajde nějaký způsob, jak tohle to vyřešit, tak tohle to bude poslední díl. Respektive předposlední, protože bych ještě rád prošel nějaký mechaniky z téhle hry, protože by mě to samotného docela hodně zajímalo. Takže bychom někde... tuším, že tady dole někde budou command bloky, takže bychom tam zalítli a jenom tak si to prozkoumali. Já tomu taky nebudu extra rozumět, ale můžem si o tom něco říct. Takže pokud víte jak a co s tím, tak mi dejte určitě vědět do komentářů. A jinak se uvidíme u toho dílu, kde budu prozkoumovat ty command bloky. Já ho teoreticky asi natočím rovnou teďka, takže ho natočím stejně a teprve potom budu čekat na ty vaše odpovědi v komentářích. Ale takhle neslavně končí naše série z kuřecího přistání. Já se tady s váma s dekonstruktorem loučím. Tak, se svojí puškou. Mířit bych na vás zrovna nemusel, ale OK. Tak jo, mějte se. Moc pěkně, děkuji, že jste se mnou vydrželi až do konce téhle série, teoretického konce. A určitě, pokud se najde nějaká takováhle skvělá mapa, jako byla tahle, já jsem si ji hrozně moc užil, tak vám ji určitě zase někdy natočím. A kdybyste nějakou našli, tak mi dejte určitě vědět, protože budu rád a takovýhle mapy
Určitě, rád budu točit. Tak jo, děkuju, že jste se koukali na tuhle sérii, byly tam hrozně moc pěkný ohlasy, pořád jste mi psali, kdy už bude nový kuřecí přistání, kdy už bude a to mě pořád motivovalo točit dál, i když zase nechci, abyste mě spamovali s přáníma o nový díly, protože já dělám, co můžu a snažím se, ale prostě tohle série se vám obecně hodně líbila, mně se taky hrozně líbila, moc mě to bavilo to točit a jsem docela smutný a zklamaný, že to skončilo tak, jak to skončilo a vůbec, že tohle série skončila. Takže určitě se těšte na něco, na nějaký nový série, jak říkám, pokud se ještě něco objeví, tak bude ještě nějaký díl, ale myslím si, že asi možná ne. A pokud se vám série líbila, můžete mi dát like, protože mě to potěší, pomůže a budu moc rád a vidět, že se vám ta série líbila. A ode mě už je to opravdu pro dnešek všechno. Tak se mějte a čau. I want to free